Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video nový, který na tom kanále ještě nebylo. Bude to nový formát videí, bude se jmenovat Faktujeme s Davem a nechci k tomu nic jiného říkat a jdeme na to. Dneska to budou fakty o animovaném americkém seriálu Simpsonovi, který určitě každý zná a kdo ho nezná, tak nevím, to je prostě blbost, aby to někdo neznal, tak každý to zná. Takže nebudu zdržovat a jdeme na první fakt. První fakt je ten, že Simpsonovi jsou nejdéle vysílaným televizním pořadem v americké televizi. Druhý fakt je ten, že byly poprvé vysílány 19. dubna roku 1987. Třetí fakt, ale v České republice mělo premiéru až 8. ledna roku 1993. Čtvrtý fakt, autor Simpsonových využil při stvárnění animované rodiny svoji rodinu k návrhu. Pátý fakt, spousta lidí neví, že Barta jakože v původním znění namluvila žena. Simpsonovi se dostal až na hollywoodský chodník slávy. Michael Jackson napsal Bartův hit z roku 1990, který se jmenuje Doe the Bartman. Osmý fakt je ten, že Homerův legendární pokřik Doe byl zařazen jako plnohodnotné slovo do oxfordského slovníku. Tohle může udělat jenom Amerika, že jo? Fakt je. Tak, to bylo z dnešního videa všechno. Jestli se video líbilo, zanechte like, nebo komentář, nebo mi nejde odběr. Každá podpora do začátku se hodí a moc vám děkuju za ty předchozí videa, ty slednutí a už mám 19 odběrů, ještě jeden odběr a mám 20 a fakt moc vám děkuju, možná pro někoho je 20 odběrů to fakt málo, ale pro začínajícího youtubera jako jsem já to znamená fakt hodně, takže moc vám děkuju, takže čus.